Ahoj, já ti vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak můžete jednoduše změřit vzdálenost mezi body na mapách.cz. Jak vzdálenost měřit si ukážeme jak na našem počítači, tak i na našem telefonu. Jako první tedy začneme na našem telefonu. Takže na našem telefonu spustíme aplikaci mapy.cz a najdeme si místo, kde bychom vzdálenost chtěli změřit. Poté, co jsme toto místo našli, najednou klikneme prsty na oba dva tyto body, mezi kterými chceme vzdálenost změřit. Tímto, jak můžete vidět, se nám na mapě objeví šedá čára, kde nám je vyznačená vzdálenost mezi námi vybranými body. Takto jednoduše můžete změřit vzdálenost mezi dvěmi body pomocí vašeho telefonu a aplikací mapy.cz. Nyní si celý tento postup pojďme ukázat i na našem počítači. Takže na našem počítači spustíme internetový prohlížeč a přejdeme na stránku mapy.cz. Zde si opět najdeme místo, kde bychom vzdálenost chtěli změřit. Poté, co máme toto místo vyhledané, v pravém dolním rohu klikneme na tlačítko Nástroje, zobrazí se nám podmenu a zde vybereme položku Měření vzdálenosti a plochy. Tímto jsme byli přepnuti do módu Měření vzdálenosti, takže nyní klikneme na první bod a následně taktéž klikneme na druhý bod, mezi kterými vzdálenosti měříme. Tímto nám byla změřena vzdálenost mezi námi vybranými body. Na počítači také můžeme přidat další bod, takže nyní můžeme znovu kliknout do mapy a opět nám je změřena daná vzdálenost. Po pravé straně můžete vidět jednotlivé úseky, které jste si na mapě vyznačili. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.